No, to se zatím zatím. Kolik je těch 326? Jedna. Nenapovídej. Jen tak tak ještě jo. Jen tak tak, tak jo. Podle mě to bude zatím jako jediná než těch ostatních tří letadla. Nekoukej ty klasy. Tohle mě se líbí třeba. Tohle fakticky se líbí. Opravdu tady, vážení diváci, máte možnost vidět precizní skupinové slétanosti. Podívejte se, kde mezi těma letadlama je vzdálenost 1,5 metru. Dneska mají výhodu v tom, že tady nefouká vítr, ne? Není žádná turbulence, ale... Stačí, aby jeden kýchnul, víc? Přesně tak. Ale vemte si to, že tam mají vypleštěný oči, držej tu skupinu a dělají všechno možné pro to, abyste si mohli tohleto jejich vystoupení užít. Je 10,5 metru, délka necelých 8 metrů, hmotnost letounu prázdného je 16 kg, maximální rychlost, kterou tento letoun vyvine, je 245 km hodině. Vyškrábe se do výšky skoro do 5 km, chvilku to sice trvá. Kroličku, ten Gripen si říkal, že je v 10 km za... Ne, za 100 vteřin. Ve 4 kilometrech za 10 vteřin. Je tam za minutu. Že v 10 kilometrech je za minutu. No a když zapomene zabrzdit, tak je mu něco vejš. Podívej se, hnedičku. To je takzvaný žebřík. To je žebřík. Jinak žebřík dneska uvidíme ještě jednou a to v podání parašutistů. Takže to budete mít možnost si to srovnat, jak to vypadá. Rozchod 1, 2, 3 a už jsou všichni na pozicích. Co říkal Je to kofe šperec? Prosím, zatímco my normální lidi si pod kofe špercem představujeme úplně co jiného. Piloti pod kofe špercem si představují diamant. Tohle to byla bojová zatáčka, viděli jste, jak krásně to nastoupali, otočili pěkně a pravdu. Tohle ten musí se vám předvedou. A je to jako na kolobici, nahoru, dolů, doprava. Thank you.
Tady před pódiem, jak jsou zaparkovaný ty dvě letadla Flying Blues Duo, tak právě teď probíhá rozhovor pro televizi ZAK. Televize ZAK tady točí už od včerejška reportáž a tu reportáž můžete vidět zítra odpoledne na televizi ZAK. A pokud budete se cpát před kamerou, tak budete mít jistotu, že uvidíte v televizi sami sebe zítra. Ty už jsi Františku v televizi byl, takže ty už se před kamerou nechci. Já jsem byl i v rozhlase a chodím tam povolený, protože vím, že papír šustí. Ano, mikrofony to berou. Ale vím, jaký to je lítat a můžu ti říct, že opravdu chodím s tou vztyčenou hlavou a je to něco nádherného. A jestli máte možnost někdy, nebo máte chuť, přijďte si udělat vylíkový, přijďte si to vyzkoušet, dostaňte se do oblaku a poznáte něco, co jste ještě nepoznali. Vypadá to, že to bude přistání ve skupině. Vychutnejte si to, podívejte se doprava.